den, jmenuji se Michal Štrincl a pracuji jako realitní makléř na Vysočině ve společnosti Home for People Profi. Rádi byste místo klidu a odpočinku někde v přírodě? Proto vám dnes nabídnu chatu v chatové oblasti v obci Věžná. Celková plocha činí 333 metrů čtvereční a zastavená plocha je 49 metrů čtvereční. Dále se na pozemku nachází vrtaná studna a septik. Obec Věžná se nachází nedaleko města Bystřice nad Perštejnem. Pokud se vám video prohlídka líbila, neváhejte mě kontaktovat na uvedené telefonní číslo.